Teď. Takže dobrý den, zdravím všechny diváky u dalšího díla Dojeto. Dnes se tedy podíváme na 19. etapu Tour de France. Jsme tu dnes jenom dva. Je tu se mnou Honza Lekeš. Dobrý den. Já jsem Vojta Ružička, takže vás taky zdravím. My natáčíme už tady ve večerních hodinách, takže se dopředu omlouváme za nějaké drobné přeřeky a takovéhle věci, protože už jsme docela unavení. Ale pokusíme se tedy vám to přidat v nějakém rozumném čase, takže jdem na to. 19. etapa byla klasikářská, vedla z Bourg-en-Bresse do Champagnol a měřila 166,5 km. Byla to poslední taková, řekněme, klasická etapa před Paříží, protože zítra je časovka a pak už jenom Paříž, kde se bude slavit. Takže Honzo, co říkáš dnešní etapě? No, tak dneska ta etapa vlastně pro mě byla asi nejzáživnější z tohoto týdne, jelikož ty nástupy tam byly super. Škoda jenom toho závěru, no, tam jsem právě čekal, že by to konečně mohlo být vlastně takový ten, vypadalo to celou dobu na klasikářskou etapu takovou, že to bude fakt, odskočila skupina větší, pak se to zase sjelo, zase nástupy, takže to bylo dneska určitě pro nějakého nestraného diváka, to mohlo být určitě super, akorát škoda, tomu se pak dostaneme vlastně, jak se utrhl Craig Anderson, ale jinak jo, jako dneska fakt ta etapa záživná, nástupy tam byly, jenom škoda prostě, že se to nedojelo do cíle ve větší skupině, no, pro mě. Jo, nastupovalo se docela dost na to, že už to je 19. den závodu a všichni jsou hodně unavení. A tady, když začneme po pořadě, tak jako první teda do toho nástupu pořádného se dostala Remy Cavagna z Quickstepu. Pak se tam snažili dostávat, jestli Ineosu útočil Dylan van Baarle, Luke Rau, Michal Kvetkovský také zkoušel útočit a mnoho dalších závodníků, ale tam to kontroloval hodně Bora, která nejela na tempo už od začátku etapy a nechtěla pustit žádný další únik, takže nakonec v úniku se trval pouze Remy Cavagna a ten vydržel před pelotonem po většinu té etapy. Takže jako Remy Cavagna, pěkně. Uh-huh. Jo, určitě, no, super, vlastně vynikající tempář, časovkář, takže nahoru se tam fakt dneska se tam držel hodně dlouho na tom čele. Nevím, jestli to byl nějaký plán od Quickstepu, že možná mu dali volnou ruku, ať se to zkusí. Asi trošku si myslím, že se vyčerpal, jelikož je to časovkář, takže zítra mohl mít možná lepší výsledek, ale těžko říct, možná má fakt dobrý nohy a zítra nám předvede taky super výkon. Ale dneska Quickstep by tak jako celkově, tam sam Bennett se držel skvěle, Sagana vlastně nepustil ho na nějaký větší rozdíl bodový, takže dneska výborný výkon. Jo, a Remy Cavagna určitě pojede podle mě mistrovství světa poté příští týden, takže tam bychom od něj se mohli těšit na dobrý výsledek. Ale tedy dneska to byl on, do osamocení strávil dlouhé kilometry a poté od pořadatelů dostal i teda červená čísla pro bojovníka etapy, asi dneska jednoznačně a zaslouženě. A teda ačkoliv teda Bora poté udávala tempo a pak tam najížděly i další týmy, ale co se týče, ještě tam byla sprinterská prémie a tam zase z těch, tam zase Sam Bennett mírně navýšil ten svůj náskok na Petra Sagana. A zrovna tomu, k tomu ještě dostaneme, že potom v tom cíli opět navýšil trochu náskok, tak teď už má takový náskok, že ten zelený dres mu prakticky stačí přijet do cíle. Protože tam je nějakých přes 50 bodů a Sagan by musel vyhrát tu jedinou prémii, která zbývá Paříži, sprinterskou, a zároveň potom ještě vyhrát sprint, takže to už je hodně nepravděpodobné, že by se mu podařilo zvrátit tu soutěž. Jo, tam opravdu nevím, jestli, ale prostě já si myslím, že je to letos, je to fakt správně, jo. Sam Bennett prostě byl tam vždycky, kde měl, měl tam Merkeva v každém té sprinterské prémii, takže výborně pokryté od Quickstepu, šli si zatím celou tour, takže já si myslím, že ten zeleňák je letos v zasloužených rukách prostě. Já taky souhlasím, protože Sam Bennett tam prostě v každé etapě je vidět a i v těch horských etapách to prostě nějak přežil
takže za mě zaslouženě asi. Ale ještě já nebudu říkat, dokud se nepostaví Champs Elysée, ale budem říkat, že už to velice, velice pravděpodobné. Pak tam teda byla ještě na trase jedna vrchářská prémie a to byla jenom čtvrté kategorie, takže tam si bral bod a vybral ho právě Cavagna. Takže ten vrchářská soutěž se rozhodne až zítra. Uvidíme, jaká bude taktika Carapaze a to, ale to uvidíme. No a tady Cavagna byl pak dojet a začal se znovu nastupovat. Byly tam poměrně zajímavé nástupy. Utočili právě opět Ineos, ale tam to zavřelo Jumbo, které se najednou rozhodlo, že pojede na Wout van Aert, očividně, protože Tony Martin tam chytal všechny ty nástupy. Ovšem poté asi jim došlo, že to nemůžou zvládnout celé sami a nakonec ta skupina přece jenom odjela. Takže to byl rozhodující okamžik etapy, bylo to myslím nějakých 32 km před cílem, pokud se nepletu. Nějak tak to bylo. No. A velice početná skupina to byla. Jo, byly tam hodně, hodně zvučné jména, jako byly tam hlavně Greg Van Avermaet vlastně s Mattem Trentinem, byl tam Oliver Nessen. Oni tam vlastně ty skupinky, oni si nastupovali, tam to bylo takové, že si vždycky nastoupila skupinka třeba až 5-6 jezdců, pak se to stáhlo, zase 3 to zkusili, zase se to stáhlo, takže to bylo takové přelívání. Až pak nakonec vlastně za to vzali, myslím, první Oliver Nessen, nějaká trojka tam byla, pak se to postupně začalo doplňovat. No, pak se to začalo doplňovat, zeskládali se tam nějakých 12, 13, mám potom 14 jezdců dokonce. Byli tam dvojice, byli tam vlastně Trentin s Avermaetem, Oliver Nessen, Sam Bennett, Devenins, Peťo Sagan tam byl akorát sám teda. Luka Mezget. Luke Rau tady vidím, Nikias Arndt. Luke Rau, ano. Jasper Stuyven tam ještě byl. Stuyven. A Jack Bauer z Mitcheltonu. Jack Bauer z Mitcheltonu. A pak vlastně ještě to bylo tam teda dohromady 12 lidí. A pak za nima ještě byla trio jezdců, což byl Hagen, Hofstetter a Kokar, tedy tři rychlí závodníci, kteří se snažili doskočit, ale už bylo pozdě. Tam bylo pozdě, no, tam hlavně tam asi neměl kdo táhnout, jo, tam se střídal vlastně většinu času, tam byl Boasson Hagen a od Kokarda s Hofstetterem asi nemůžete čekat, jakože na rovince stáhnou přes minutu ztráty proti 12 člené skupině vynikajících klasikářů, takže tam se to asi dalo čekat, možná kdyby to zachytili dřív, bylo by to víc z kopce dolů, třeba by to stáhli, ale to bylo takové, prostě už asi to zkusili, buď to vyjde nebo ne. No a za nima právě Jumbo, co se týče toho pelotonu, úplně přestal jet. Zpočátku se to právě snažil chytat a pak jim to asi nestalo za to, takže úplně přestal jet. Peloton si úplně vyvěsil a na těch 32 kilometrech ztratil takřka 8 minut nakonec, takže Jumbo prostě asi už zjistil, že to nemá cenu, že prostě je to celkové vítězství, je to hlavní a jestli Wout van Aert dneska vyhraje etapu, tak se nedá nic dělat, no. A teda, ještě dodají. No, ne, tak tam oni jim o nic nešlo vlastně, jo, tam měli Rogliče u sebe, měli, jako všichni tam byli, jo, Pogačar tam nikdo nebyl, kdo by je mohl ohrozit, takže tam nebyl žádný problém, oni vlastně svěsili nohy všichni, tam akorát potom se snažil vlastně Lotto trošku Caleba Juvena dotáhnout, ale pak tam byl vlastně záběr na Tomase de Genta, jak on mávl rukou a začal kroutit hlavu, že to nemá smysl, ať se šetří radši na Champs-Élysées, protože jich je vlastně už jenom 5, takže radši neplýtvají silama, že to on i do vysílačky tam hlásil hned tomu sportovnímu řediteli, že to nemá smysl, ať to stáhnou. Takže tam už se pak nic nedělo a mělo se jednat vlastně o souboj té 12-člené skupiny. No. Navíc Caleb Juven dneska úplně neměl dobrý den, připadal, on tam odpadal, když tam rozjížděla ta Bora Tempo, takže asi prostě už všechno spolehá, nebo všechno směře k Paříži pro něj. Dneska prostě už to asi taky neměl cenu tam pítat silami. Ale já se tam přesunu do okamžiku 10 km před cílem, který byl teda rozhodující pro nakonec celý ten průběh a to vyrazil, po takovém chvilku váhání se potom vepředu se tam po soušení dívali a vyrazil Søren Kragh Andersen, kterého už jsme tady viděli, protože už vyhrál etapu 14. do Lyonu. Takže ten vyrazil a za ním se po sobě chvíli dívali. Mě trochu jsem čekal, že tam třeba jestli CCC,
Mateo Trentin, Greg van Avermaet, že třeba Avermaet nebo Trentin, jeden z nich se prostě obětuje pro toho druhého, ale mně přišlo, že moc nevěděli, na koho se jede, přestalo se jet a Andersen během několika sekund si vytvořil asi 30, několika kilometrů si vytvořil nějaký půlminutový náskok a bylo vlastně rozhodnuto. Jako za mě je strašně nepochopitelný, jo, úplně prostě máte, jedete ve skupině 12 lidí, jo, tam víte, že s váma jedou jezdci prostě Nesen, Peťo Sagan, Trentin a naraz vám za to prostě ze sjezdu, jo, vezme vám za to Craig van Andersen, který už tady jednou vyhrál, i když to bylo jenom 3 kiláky před cílem předtím, ale i tak prostě jedete ze sjezdu. To je prostě strašná chyba, jo, pro mě tohle, to je prostě opět veliké zaváhání té skupiny. Já jsem prostě říkal, tam prostě chápu, že ty lidi nebo ti kluci už jsou vyšťavení, prostě nemají z čeho brát, ale když jedete ze sjezdu, nemůžete si prostě nechat odsvaknout takového jezdce, jo. Víte prostě, že on je to tempář, prostě vsadí a jede až do cíle, jo, neohlíží se, prostě za to vzal. Obrovská chyba, jo, tam prostě kdyby se někdo kousnul, řekne si, jo, dobrý, jak teď to pojedu přes závit, 5-10 vteřin, docvaknu si to a pak si svěsím nohy, třeba vyvezu se a v pohodě si to dojedem, jo, ale prostě fakt jako obrovská chyba, nikdo nereagoval, všichni prostě čekali, kdo nastoupí, někdo nenastoupí, tak budeme čekat, no a prostě už za chvilku ho neviděli, jo, vytvořil se tam vlastně náskok nějakých 50 vteřin, takže jako fakt obrovská chyba za mě a jedno z dalších zaváháních vlastně skupinky, všichni čekali asi, že opravdu to bude ten závěrečný spurt a nakonec toho bylo zase jako devastační vítězství pro Sunweb. No a tam byly i týmové dvojice, právě kromě CCC tam byl ještě právě Quickstep, kde Sam Bennett tam měl Driese Reverence a pak mě trochu zaujal třeba Mitchelton, protože Luka Mezgeč asi jeden z těch favoritů etapy tam měl Jacka Bauera a Jack Bauer nedal to čelo, netahal tempo a pak tam spíš zkoušel nastupovat, čemu jsem moc nerozuměl. A ty nástupy neměly vůbec žádný význam, protože tokrát zpomalil tu skupinu, vždycky mi nastoupil, pak se sjeli a Andersen na 10 kilometrech jim ujel o minutu, nebo o 53 sekund konkrétně, takže a to ještě, když vezmi nějaké zpomalení na konci, kdy už jenom se užíval a slavil výhru. Takže jako Andersen prostě, jak říkáš, chyba stačilo několik sekund a měli prohranou etapu. A když už jsme u toho, tak ještě Sunweb jenom potvrdil, že je tady ve výborné formě, tu mají závodníky a po tedy Marku Hiršim získali už třetí etapu, protože Andersen, jak už jsem říkal, vyhrál 14. už svoji druhou etapu, takže Sunweb opět potvrdil svoji skvělou tour. Jo, jako výborně, Andersen, fakt super výkon, tam prostě se jednalo jenom o to zaváhání, jak jsem říkal, jo, tam kdyby za to někdo škubl, docvakli si ho, tak kdo ví, jak by to ještě dopadlo, tam viděli jsme v tom závěru pak, že Luka Mezgeč vlastně měl nejlepší finish, takže tam se mohlo fakt jednat o možná vítězství pro Mitchelton, Jasper Stuyven tam byl, takže bohu, jak by to dopadlo nakonec, jo, ale tím, že si ho prostě nechali odjet, tak to skončilo tak, jak to skončilo, no, takže jako gratulace do Sunwebu určitě, Andersen zase skvělý výkon, jde vidět, že i bez Michaela Matthewse, jo, jsou velice nebezpečný tým, to není tým, co by tady byl na celkový pořadí nebo na nějaký drezy, oni si prostě jedou pro ty etapy jenom, mají tam jezdce vynikající, takže jako budoucnost v Hiršim určitě i Craig Andersen můžou být jednou lídři tohohle týmu klidně. A do těch sportů chodí jíst Casball poměrně dobře, takže to je další jeden z Sunwebu, který je vidět. A teda dodám, že po Andersenovi drezu na druhém místě teda 53 sekund Luka Mezgeč, třetí pak byl Jasper Stuyven, čtvrtý Greg van Avermaet a ještě co se týče toho zeleného drezu, tak dodám to, že 8. byl Sam Bennett a 9. Peter Sagan. Takže po dnešku, jak už jsme říkali, už je to asi rozhodnuté skoro. Sam Bennett má 319 bodů, Peter Sagan má 264 bodů, takže tady tam 55 bodů rozdíl. To jenom tak pro upřesnění, že zelená soutěž už je rozhodnutá skoro a teda ty ostatní soutěže se rozhodnou ještě zítra v té časovce, vlastně všechny ostatní. Ještě uvidíme, a k tomu teda už můžeme teda přijít té zítřejší etapy, když jsme u toho, dneska jsme to rozebrali. Tak zítra máme teda na
pořadí, poslední etapu, kde se ještě může změnit nějaké celkové pořadí, jeli se totiž časovka z Dour na, a finišuje se na známém stoupání na La Planche des Belles Filles, které je stoupání známé z minulých let, jelo se tu loni, asi známé z roku 2012, kdy jste se první vítězství získal Chris Froome. A etapa má 36 km a já jsem na tomto etapu docela dost těším, musím říct. Já taky, jo, protože já jsem to říkal vlastně v tom preview takovém, když jsme točili ještě před tour, že ta časovka bude jedna z klíčových etap, takže i když Primož Roglič má náskok nějakých těch, je tam 53 vteřin, jo, ale pořád prostě máte ještě dvě etapy, jo, není prostě konec tour, může se stát cokoliv, může přijít defekt, může přijít nějaká fakt krize, Pogačar za to veme, nebo někdo jiný, navíc je to do kopce, jo, takže Richieport výborný do téhle časovky, Miguel Ángel López taky skvělý časovkář, jo, takže tam se můžou fakt ještě stát věci, hodně se může to pořadí ještě zamíchat. Ta zítřejší časovka fakt bude velice zajímavá i díky tomu, jak jsem říkal, tomu stoupání na konci 6-kilometrovému, takže já se na to taky velice těším a doufám, že ten souboj o to celkové vítězství ještě bude zajímavý zítra. Vlastně mě na tom hodně zajímá, že to testuje zítra jak časovkářské, tak ty vrchářské schopnosti, protože ten stoupání má teda jenom 6 km, a jak už jsem říkal, jde se na 36 km, takže tam se 30 km pojede po rovině, případně v nějaké mírné stoupání, mírné sjezdy, kde tam se vyložím budu testovat ty časovkářské schopnosti, a pak se najde do toho 6-kilometrového stoupání, které, co jsem koukal na nějaké časy, tak něco přes 20 minut většinou vyjíždějí závodníci na Tour de France, protože je to hodně prudké stoupání, zejména ten závěr, tam jsou i rampy přes hodně přes 20%, pokud si pamatuju. A úplně v tom závěru je i úsek po Šotolině. Takže to mě zajímá, jestli třeba závodníci budou zítra měnit tak, jestli budou změnit kola před podstoupáním, jestli se jim to vyplatí. Já myslím, že by mohlo, protože to stoupání je hodně prudké a táhnout tam ten časovkářský speciál by mohlo stát i trochu sil. To musí spočítat si ty týmy, jako, protože jestli ta výměna, která trvá, já nevím, když se povede třeba 10 sekund, 15, než ten závodník rozjede pořádně, takže to mě docela zajímá, k tomu přistoupit ty týmy a možná uvidíme i jako rozdílné, že třeba jeden závodník bude se rozhodne měnit, jeden se zkusí vyjet na časovkářském speciálu. Takže to je jedna věc, která mě docela do zítřka hodně bude zajímat. Určitě to bude hrát svou roli, tam bude to asi hodně individuální, jak se týmy rozhodnou, nicméně u těch drobnějších závodníků, jako je třeba Richieport nebo Miguel Ángel López, tady ti menší vrchaři, si myslím, že ti by to mohli zvládnout i na tom speciálu. Viděli jsme i loni, když Julien Alaphilippe vlastně taky tam hodněkrát chodil ze sedla, normálně jako by jel na normálním kole, takže i když tam nebyly samozřejmě ty sklony tak velké, ale taky tam byly nějaké ty střechy, takže já si myslím, že to bude hodně individuální, jak se závodníci s týmem dohodnou. Bude to hrát určitě, to bude hrát svou roli, ale těžko říct, jak se ti kluci rozhodnou, jestli dají přednost prostě klasickému kolu nebo té speciálce časovkové, takže taky jsem na to fakt zvědavý a jak říkám, bude to hrát určitě svou roli, jak se to povede, ta výměna rychle. No. Já jenom ještě trochu odskočím jenom rychle k vrchářské soutěži, která se taky zítra bude rozhodovat, protože Richard Carapaz má 74 bodů a jenom dva body ztrácí tady Pogačar a jenom 7 bodů ztrácí Primož Roglič a bude se tam udělovat 10 bodů, záleží na tomu, jak kdo nejrychleji vyjde to poslední cílové stoupání, takže nebude se to dělat podle výsledků v etapě, ale zbyložně čas na tom posledním stoupání. Takže Carapaz to ještě bude hodně těžké, já bych očekával, že asi pojede volně na té rovině předtím a zkusí prostě napálit to poslední stoupání. Takhle to udělal, pamatuju si loni na Giro d'Italia Giulio Ciccone, který vlastně tam byla rovina před kopcem, kde on byl předposlední na mezičase a pak na tom stoupání byl nejrychlejší a měl vlastně vrchařský trikot, takže to bych očekával něco podobného. Takže to jenom tak k tomu vrchařskému dresu. A
když se kouknu na to celkové pořadí, teda tak Roglič má náskok 57 sekund, což samozřejmě se zdá být jako pohodlné, ale jak si říkal, může tam být efekt, může mu dojít najednou na tom cílovém stoupání. Takže tu ještě není rozhodnutá, ale Pogačar to bude mít hodně, hodně těžké. Pak jsou tam lidi jako Lopez, který asi ztratí poměrně, by mohl ztratit poměrně dost času na té rovině před stoupáním. A na druhou stranu Lopez by právě mohli sedět tyhle ty prudké sklony, protože on je hodně drobný, lehký závodník, který tam by to asi mohl stahovat. Ale ztrácí minutu 27 sekund, to je asi už spíše neřešitelné pro něj. Ale uvidíme, necháme se překvapit. No. No, jako máme tam, musíme pořád brát v potaz, jo, že tam prostě je to 6 kilometrů, jsou tam obří sklony, takže tam to klidně můžou být i minuty. Jo. Já si myslím, pokud někdo fakt za to rafne a bude mít formu, bude mít ty nohy, je to prostě poslední týden, jo. Máte před, je to prostě 20. etapa, což je unikátní vlastně časovky, takže tam se opravdu může stát cokoliv. A já bych se fakt nedivil, kdyby to nebyly sekundy, ale fakt minuty, jo, u některých lidí ty ztráty, takže fakt to bude zajímavé, já se na to strašně těším a doufám a přeju si, aby to nějaké ještě zdramatizování toho celkového pořadí se uskutečnilo. A doufám, že to trochu vynahradí tu včerejší etapu, kdy právě se tam moc nestalo v tom celkovém pořadí. A že tady se právě ještě trochu to zdramatizuje. A tak zkusíme se teda zase typnout, asi už bude to zítra, je tam hodně těch jmen, kteří můžou uspět, takže těžko vybrat jeden z nich. Tak mám začít? Tak začni, no. Jo. OK, tak no, je to fakt těžký a asi myslím si, že by to fakt mohlo zítra sedět nejvíc buď Miguel Ángel Lópezovi nebo Richie Portovi a budu věřit asi Richie Portovi, zkušenějšímu borcovi a hodně bych mu to přál, protože on je takový ten věčný smolář Tour de France, takže já říkám Richie Port. Mm-hmm. Tak já jsem koukal, že tři největší favoriti na etapu jsou z Jumba, je to Roglič, Dumoulin a Wout van Aert. Takže se může stát, že klidně budou na pohledu zítra všichni tři, ale já taky zkusím říct někoho jiného, ale bude to asi spíš trochu přání než typ, ale řeknu Michal Květkovský, který je výborný časovkář a připadá, že to má formu. Takže Michal Květkovský, pokud zítra půjde po té etapě, tak by mohl být hodně vysoko a proč by nemohl klidně i vyhrát, protože vrkař i časovkář určitě je výborný. Jo. Je hodně, hodně všestranný závodník a vlastně ono to ukázali v té včerejší etapě, kdy vlastně s Karapazem si to dojeli. A já jenom teda ještě, když už jsme u Ineosu, tak jenom dám takovou malou jakože vsuvku nebo info ohledně Egana Bernala a Karapaze. Dneska jsem četl prohlášení, že Richard Karapaz by měl dělat spolulídra Christy Froomeovi na Vueltě na 95% zhruba. A u Egana Bernala se aktuálně řeší jako spolulídr pro Geraint Thomase na Giro, takže bude se toho hodně, že by si chtěl spravit chuť. Samozřejmě momentálně to není potvrzené v žádném případě, protože ty záda prostě má stále špatné, takže tam se to bude odvíjet hodně od toho, ale je tady ta varianta, Ineos už to prohlásil veřejně na webu, takže musí se počítat i s tím, že Egan Bernal zasáhne i do Gira letos. Tak to je docela zajímavé vyjádření. Já jsem spíš počítal, že Karapaz pojede Gira a než Vueltu, ale asi ty kopce prudké na Vueltě by mohly sedět. Takže já musím říct, že se na ty Hunter dvě Grand Tour hodně těším a doufám, že se teda objedou. To jako teď nemůžeme vědět moc. Ale myslím, že to bylo mít hodně zajímavé. A tak já myslím, že dneska jsme máme rozebráno, představili jsme a teda budeme se těšit na zítřejší etapu, kde se rozhodne o celkovém pořadí. Takže já děkuju Honzovi. Jo, taky děkuju. A dneska já jenom tak dodám, jak vždycky dává Honzo na konci, teď se to zhostím já. Až následujete na Facebooku, čtete naše stránky World Tour Cycling, na YouTube, na Instagramu. Takže asi tak. A já teda taky děkuju vám za pozornost a zítra zase rozebereme si časovku předposlední etapu Tour de France. Už se blížíme ke konci, takže naschledanou.
Budeme se těšit zítra, na shledanou.